Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. No, nový v tuhletu chvíli znamená vlastně jedno z nejstarších. Hned vysvětlím. Asi před rokem a půl jsme s Nikol natáčeli společný video, kde jsme komentovali naše nejstarší videa. Jenže, vešlo se tam asi jedno nebo dvě. A navíc to bylo fakt úplně první video, tak jsem si řekl, hele Steaku, co kdyby zazpomínal na ty starý dobrý časy? A podíval se, co si točil ze začátku za hovna. Takže jsem se rozhodl, že se podíváme na pár videí, ale hlavně podíváme se na úplně první díly mých sérií, které se staly úspěšný, jako třeba Vtipy nebo Perly ze světa. Ketchup Challenge, 200 000 zhlédnutí, teď je to... Já nevím, jaký to je vůbec, to jsem netočil ani na svou kameru. Tenhle se jsem točil na padíkovou kameru, to je ten týpek se mnou. Budeme jíst půl kila ketchupu. 490 gramů přesně. Bude mňamka. Jdeme na to. To byl přechod. To se povedlo. Bez hudby, takových vlasů ještě, bez čepice. A koukám, že to je nějak moc úspěšný, ty ostatní videa mají kolem 15-20 tisíc. Tak se podíváme na challengeový vystřihovánky, to by mohla být sranda. Zdravím vás u dalšího challenge. Ježíš, to je kvalitka. Můžete porovnat. Movie Maker. Čili paprička Hanna Beros. A Baněros, vole, ne Hanna Beros. Kámo, 4:3, víš co? Zvuk. Hanna Beros. Super. Ne hudba. To je Austin Powers. Všimněte si, že za mnou je prostě palanda a na ní je položená peřina, aby to vypadalo jako takový lepší pozadí. A Martin se pozvracel. A já jsem se pozvracel. To je, myslím, že wasabi. To je bombastický video. Ježíš, to je retraxiňa. To jsem začínal úplně jako na challengech, no. To byla docela sranda. Coffee challenge. Bouillon challenge. Banana challenge. Dijonské hořčice challenge. Podíváme se na úplně první vlog. Podíváme se na welcome video. Zdravím. Původně jsem pro vás měl připravený jiný úvod. Co to je? Vhodnější. Já jsem Steak. A s kamarádem, co to bylo? Budeme přinášet každý týden nový videjko. Možná. A? Děláme hlavně challenge a skeče. Snad se vám naše videa líbí a děkujeme za projevenou přízeň. Jestli máte nějakou připomínku, napište nám na Facebook. To byly efekty. Ty zvukový hlavně, no obrazový tam nemám ani doteď, ale libovka. Facebook / Steak Studio. Čau, měj se. Ne, žlutý sníh. To si pamatuju doteď. Tohle to bylo moje welcome video. To je docela dost lajků, 660, jsou tam nějaký komentáře. 2016, dáme si nejnovější. 18 komentářů. Jakub, jen 2 roky zpátky. 2015, zrodila se legenda. What the fuck? What the fuck, ta doba toho youtubera mění. Ale i tak pobavilo, i když teď tě znám už úplně jinak. Tak já doufám, že dobře. Nejstarší komentáře, proč pak ne žlutý sníh? Tak si to zkus. Zkus zlepšit kvalitu videa, ale jinak super. Já se pokusím. 20 věcí, co nás naučili americké filmy. 100 000 views. Zdravím vás. Na netu jsem našel takovej zajímavý žebříček, který si myslím... Těch vlasů. Ježiš, kam se to všechno podělo, mě to slezlo na záda. Že by se vám mohl líbit. Je to 20 věcí, které nás naučili americké filmy. Je vidět, že jsem tady ještě neuměl vkládat text do videí, tak jsem to radši psal na zeď. Hlavní hrdina necítí bolest. Tak je čup. Způsobí protivníci. Vždy ji projeví, až když mu žena ošetřuje rány. Vždy mu ji projeví, až když mu žena ošetřuje rány. Já dobrá češtin, to dobrý slovosled. Počkej, já tam na to vlastně to intro, viď? Teda to outro. V popisku, to je na mém blogu. Blogu? Mějte se. Počkej, ještě jednou. Budete chtít vidět kompletní, můžete dát like nebo odběr. A jestli budete chtít vidět kompletní 20, tak dolů v popisku, to je na mém blogu. Já měl blog? To si nepamatuju, že bych měl blog. Hoši, to byla éra blogů. Ty vole. Mějte se a čau. Tohle mi dělal padík, tohle outro. Jsou hardcore. Jsou beautiful. Hele, jednička Perly ze světa. Tak na to se chci podívat. Dobré poledne, pokud právě obědváte. A obzvláště dobrý večer, pokud se právě někdy naléváte v hospodě. Dnes bych vás chtěl seznámit s naprosto zbytečnýma faktama, co nebudete v životě nikdy potřebovat. Střih! Wow, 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 wow. Co to bylo? Kamo, a takhle začaly Perly ze světa. Jedna z vašich nejoblíbenějších sérií. Střih! Bam. Co to bylo? Proč tam furt zvu střihy? Já vím, to jsem se díval na vidrail, tak jsem si řekl, že Perly
ze světa budu natáčet v lese, jako vydral své vlogy, a on ze začátku taky říkal střih, tak jsem taky říkal střih, protože jsem myslel, že to je strašně cool. Kdybych teďka říkal po každém střihu střih, tak se z toho asi zblázním. Střih! Muži mývají během spánku erekci každou hodinu a půl. No stress. Poprvý, oh yeah, se použil. Když se probudíte, budete o 1 cm vyšší, než když půjdete spát. Hypopotomonstrosesquipedaliofobie. No teď si to pamatuju, tohle slovo v životě nezapomenu. Fobie z dlouhých slov. Je fobie z dlouhých slov. Pivo a vagína mají téměř pH 4,5. Mají pH 4,5. Jo. Já jsem ty videa fakt neviděl už hrozně dlouho, 1000 odběratelů. Tak jak jsme slavili 1000 odběratelů? Tak co je novýho? Na to se mrdí. Tuhle písničku používám občas od tej, ta se mi strašně líbí. Victory of Life. No, Martine, čau. Jo, to seš ty, Martin. Tohle je jinak točený v pokoji, tady je můj stůl a za mojí hlavou je sbírka mých půl litrů Staropramen. A tady je televize, která má na hlavě klobouk. Prostě klasika. Máš tam prosím tě bráchu? Dáš mi ho prosím tě, díky. No čau Martine, hele, pojď se něco prosím tě podívat, musím něco ukázat. Čau. No. Tohle je dobrý. Ty vole, to musím zavolat Martin. Tisíc. Zavolej to. Pojď mi. To byl fakt můj cíl, za rok získat 1000 odběratelů, to si pamatuju doteď, to bylo hustý. Vy jste to dokázali! Pomiluj mě, jako jsi nikdy nepomiloval jinou! Ježiši. My bychom vám chtěli moc poděkovat za to, že už je nás konečně 1000. Je to fakt skvělý číslo, to jsme nečekali úplně. Ano, 1000. Yes! Je to tam! Jsme šikovní kluci. I když... Že mi z toho smutno. Spadla ti čepice! Jo, to byl ještě zlatý doby, když jste natočili něco, tak vás lidi neřešili a prostě si spíš užívali to, že je nový video. Ne jako dneska, kde natočíte něco a všichni vás hejtějí za něco. No, jdeme dál. Naši obrácení. No, dobře, to se přeneším. Takže... Jsme za to strašně vděční a doufáme, že to číslo bude ještě dál růst. Ano, my se budeme snažit čím dál víc. Vidíte naše zlepšení od habaneros až po... Jo, a nějaký tam je. Sem? Co? Dobrý, děkuji. Tebe, jo, to je dokonce i nepovedený záběry. Pijte vodku. A ne píteru, no píteru. Pijte vodku jenom prostě, klasika. Jo, tak se mějte. Jo. Mějte se hezky a moc děkujeme ještě jednou. Čau. Čau. A Martina vás pozdravuje. Už tehdy věděl, že tam bude nějaká Martina. My předpovídáme budoucnost. Já jsem se svojí Marťou začal chodit 18. listopadu 2014 a tady to je 12. června 2013. Já chci najít video, kde mám jakoby poprvé novou kameru. Soutěž Real Geek, to bylo úplně první video na novou kameru a Perlize 104. Vítám vás ve staronovém prostředí a určitě vím, co si teď říkáte. Říkáte si, proč tady má Morče? Jo, to si říkám, proč tam mám Morče? Takže pokud máte rádi rozbitý pískací sisly anebo keramický krokodýly, může... Co? Kde bych vzal rozbitýho pískacího sisla a keramického krokodýla? Jo, to za našich starých časů, kdy jsme začínali natáčet, byla rekvizita úplně všechno. Hangout, Nicole's Life, Vidrail, Steak, MA Movies. Vidraile? Počkej, nepíše něco na face. Vidrail tam ještě nebyl v tu dobu, protože byl někde pryč offline. Ale Nicole's Life tam můžete poznat... Sakra, mě se to zaseklo, níž je Vidrail. Já si pamatuju, to už je strašně dávno. Možná v tuhle dobu, když jsme začínali... Já to nemám views? Jo, to je Hangout. Když jsme začínali točit, tak jsme si s Nicole's Life a Vidrailem řekli, že bychom mohli udělat jakoby takovou trojkoalici youtuberů a točit společně nějaký videa. Akorát vůbec nevím, proč to skončilo, proč to ani vlastně nezačalo. Po týdnu, no tak si na to zapomněl, no smůla, a držu žubu. A má pistoli? Stejku, ty jsi čaroděj. Já jsem Johnny Machete. Počkej. Chci trošku papír dobře pít. Vtipy dvojka, 250 000 a třetí díl taky.
A první díl 300. Přijde paní k doktorovi a povídá: pane doktore, mě tak smrdí z pusy, já nevím, co mám dělat. Poraďte mi prosím něco. Doktor Ondlí teď se vyplazí z té ordinace, zabuchne za sebou dveře, podstrčí lístek pod dveřma a tam je napsáno: pro začátek bych doporučoval kloktat hovna. 28.8.2013, to jsou 3 roky teďka. Kdo kouká v roce 2016? Já. Každopádně za mnou je stěna, tady vlastně vidíte, mám či porcelán, jsou tam myslím nějaký mušlet, vzadu jsou knížky. A snažil jsem se udržet si to natočit vždycky za nějakým tmavým prostředím, takže proto ty nový vtipy točím vlastně za gaučem, nebo před gaučem, protože ten gauč je černej. Jako z fake agenta, nebo spíš casting agent, nebo jak se to jmenuje, já na to nekoukám. Tak to porovnáme, ne? Viděli jsme perly ze světa 1 a teď se podíváme na úplně nový perly ze světa. Perly ze světa. Stejku, můžeš se prosím tě převlíknout? Koukaj ti koule! Ahoj, já jsem Stejka, jak jsem říkal, vítám vás u perl ze světa. Prostě u série, kde se dozvíte zajímavý, ale k životu naprosto zbytečný fakty. To jsem říkal v tom prvním díle. Ha, a pak, že jsem se změnil, jsem furt stejnej. Něco jako matika. Tak jdeme na to. Jak je to dlouho? 9.6. A? To bych možná mohl natočit 25. díl, co? Můj první unboxing. První rozbalovačka. Pošta! Ne, rozbalovačka je tady první. Tohle je první rozbalovačka. Rozbalovačka. Mám tady tenhle parádní pohled. A můžu rovnou asi přečíst do videa. To bys mal, když už to natáčíš. Za mnou ty plechovky. Tenhle je nakreslený, to jsem asi já. To si pamatuju, tenhle dopis si pamatuju, když jsem ho dostal. To si pamatuju doteď, fakt že jo. Ty mám doteď skovaný někde, doteď je mám někde daný. Podobně? No jo. Stay Games. To je taková Stay Games. Klama na můj herní kanál. Herní kanál Stay Games. Ty vole. Já jsem na to úplně zapomněl, že jsem měl herní kanál, který se jmenoval Stay Games a už ani nevím, co jsem tam natáčel, myslím, že Minecraft nějaký asi jenom 5 dílů. A potom jsem ho smazal a založil jsem si Stay Life, který už taky teďka není moc aktivní, ale to je z toho důvodu, že natáčím týdenní vlogy, tudíž tam víceméně nemám úplně co točit, protože to točím všechno do toho týdenního vlogu. Pošleš mi podpis? Poslal jsem 25 podpisů, doteď si to pamatuju, že jsem poslal 25 podpisů asi před 2 rokama. A pošta, všechny se mi zaplatil, stálo mě to asi 250 korun a pošta všechny ztratila, ale úplně všechny, ani jeden nepřišel. Mě to tak nasralo. Prostě jsem si koupil 25 kartonů, nebo jakoby takových tvrdých papírů, 25 velkých obálek, všechny jsem podepsal, všechny jsem zalepil, napsal všech 25 adres, přišel jsem na poštu, dal jsem jim tam 250 korun, ona to vzala a nic. Někam to zahodila pošťačka, protože se s tím asi nechtěla srát. Od té doby fakt nesnáším Českou poštu, fakt mě nasrali. Pozdraví prosím tě ve videu Elišku Hellerovou. Ahoj Eliško Hellerová, zdravím tě. OK, tyjo, to bylo hodně velký retro. Každopádně já doufám, že jste se podívali na tohle video. Tak asi kdybyste se na něj nekoukli, tak to asi ani nevíte, že to říkám. Děkuju, že jste se podívali na tohle video. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když hodíte lajčík. A klidně můžete dát to odběr, jestli jste to ještě nedali. Mějte se krásně. Já si ještě zavzpomínám na nějaký starší videjka. A třeba natočím něco trošku víc retro. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.